Strana 54, cvičení 3. Přečteme si zadání, vypočítejte z paměti, počítejte výhodně. Tak samostatně z paměti, výhodně. Dejte se do práce, přerušte video, za chvíli se sejdeme u porovnání řešení. No, možná, že když jste viděli z paměti a prohlédli jste si tyhle příklady, jak jste říkali, tak to ne. Ale ono je tady napsáno výhodně. A když vám někdo někde napíše, že výhodně, tak tam asi něco výhodného bude. Takže dobře se si prohlídnout ten příklad. Není špatný. A když jste se podívali pořádně, tak co jste viděli tady? Hele, takže já mohu nejdříve odečíst takhle. 3560 minus 60 jsem na 3500, minus 100 jsem na 3400 a teďka 3400. Bez 400 jsem na 3000, bez dalších 400 jsem na 2600 a bez 90 2500. 10. No, a co máme tady? Hele, tady a tady. Čili když přidám pětku, mám stovku, takže mám už 2900. Když přidám stovku ještě, mám 3000 a přidám 30, 3030. Tři no, tak, tady byl fígl. S tímhle se dalo počítat. Tady byl Fiegel. No, tady to možná bylo trošku náročnější, tady a tady. Tak, podíváme se na ta řešení. Já jsem to vypočítal dobře, no a v tom B 48 335, další 20 970, dále v C 37 953 a 16 40. Takže pozor. Když budu něco počítat, musím si pořádně prohlédnout ty příklady, jestli náhodou tam není něco, co bych mohl výhodně použít.